Tak já jsem opravdu moc rád tady s vámi a možná můžu ještě krátce přidat, dodat k tomu, co Tonda právě řekl. Víte, když se vám narodí miminko, tak jak nám poprvé před 35 lety, tak člověk se modlí za to, aby to dítě brzo uvěřilo. Tak potom to uvěří a tak jste šťastný. Bůh vyslyšel modlitbu a máte dojem, že teď je všechno dobré. Tak ale potom se modlete dál, aby zůstal na té cestě, a když potom už je trochu starší, tak se modlete, aby teď ještě našlo věřícího partnera. A když Bůh to také dává, tak potom také nejste u konce. Potom se narodí vnoučata a modlete se dál, aby i vnoučata mohli poznat Pána. A tak to pokračuje asi, dokud jsme tady na zemi. My jsme opravdu vděční za to, že máme 5 dětí, co uvěřilo, a že mají i věřícího partnera a máme i 4 vnoučata teď, za které teď se můžeme modlit dál, aby poznali Pána. Tak to naše téma teď, jak jsme uslyšeli, 4 úrovně manželského života. Ale než se do toho pustíme, bych se rád ještě modlil na začátku. Pane Bože, jsme ti tak vděční za to, že můžeme být na biblické konferenci. Jestli tady přítomní, nebo jestli to sledujeme přes internet, ale můžeme takhle být i v tvé přítomnosti. A je to opravdu konference o Biblii, protože věříme, že nám dává do života všechno, co potřebujeme. A tento víkend opravdu chceme mluvit o rodině, chceme mluvit o manželství, a i k tomu nám Bible říká všechno, co potřebujeme slyšet, abychom žili tak, jak si to přeješ ty, už ne sám, ale i v manželském vztahu. Tak ti chceme ten čas svěřit teď a tebe prosit, aby skrze tvé slovo mluvil. Amen. Tak ty 4 úrovni, jak jsme to pojmenovali, tak nevyplývají z jednoho biblického textu. To asi už jste tušili, že teď nemůžu číst jeden text, kde máme přesně napsáno ty 4 úrovně a teď bychom si to vysvětlili. Ale spíš ty úrovně vyplývají ze zkušenosti, ze života. Ale potom vidíte, že Bible přesně popisuje ty úrovně a tak, co je třeba dělat, abychom se dostali o úroveň výš. Tak a to je to, co opravdu tak chceme. Ale existuje jeden základní text, je víc textu, ale já bych řekl jeden základní, který asi tady už byl čteno, tak já jsem zatím neposlouchal všechno. Tak ale já bych ještě četl Efeským 5 od 25. verše. To je text, který bychom měli znát i naspaměť, přes toho teď budu radši číst. Tak Efeským 5, 25. Muži, milujte své ženy, jako si Kristus zamiloval církev a sám se za ní obětoval, aby ji posvětil a očistil křtem vody a čehokoliv podobného, aby byla svatá a bez úhona. Vody a slovem. Tak si on sám připravil církev slavno, bez poskvrny, vrážky a čehokoliv podobného, aby byla svatá a bez úhona. Proto i muži mají milovat své ženy jako své vlastní tělo. Kdo miluje svou ženu, miluje sebe. Nikto přece nemá v nenávisti své tělo, ale živí je a stará se o něj, tak i Kristus pečuje o církev. Vždyť jsme údy jeho těla. Proto opustí muž, otce i matku a připojí ke své manželce a budou ty dva jedno tělo. Toto tajemství je veliké, vztahuje je však na Krista a na církev. Ale také jeden každý z vás, ať miluje svou ženu, jako sám sebe a žena, ať se bojí svého muže. Tak to je ten text, z kterého chceme vycházet, abychom si právě popsali teď i ty úrovně a abychom si řekli, co můžeme dělat, abychom se dostali nějak tak trochu výš ještě. A věřím, že všichni potřebujeme se dostat ještě trochu víc. Jak vypadá skutečné manželství? Možná, že byste teď řekl, no různě. Ale není to tak, protože skutečné manželství je dokonalé,
je nádherné a je věčné a existuje jen jedno. A to je právě spojený Krista s církví. To je to, co nám ten text tady opravdu tak říká. Toto tajemství je veliké a to je o lidské manželství, vztahuje je však na Krista a na církev. Skutečné manželství je spojené Kristem, Krista s církví a existuje v nebi. Toto spojení je ten originál. A to, co my tady žijeme na zemi, to je odraz. To je stín toho skutečného manželství. Tak jak Kristus je obrazem neviditelného Boha, tak by mělo být naše manželství obrazem toho spojení Krista s církví. A to chceme trochu posoudit teď. I možná každý, kdo žije už v manželství sám pro sebe, jestli jeho manželství opravdu je odrazem toho skutečného manželství, které existuje mezi Kristem a církví. A co by měl možná i měnit na to manželství, aby to tak bylo. A ti, kteří ještě nežijou v manželství, aby měli opravdu přesnou představu o tom, k čemu to manželství je, když někoho hledají, k čemu to má opravdu sloužit. Protože má to být odrazem toho spojení Krista s církví. Tak naším úkolem tím pádem je manželstvím ukazovat na Krista a jak Kristus miluje svou církev. A to je ta otázka, kterou si musíme klást, do jaké míry opravdu reprezentuje můj vztah s jiným člověkem, ten vztah, který má Kristus k své církvi. Důležité nebo zajímavé je, že ty manžele častokrát svůj vztah hodnoty popisují docela odlišně. Jeden možná je dokonce spokojený a myslí, že má dobré manželství a ten druhý to tak nevidí. Čeká více i z toho manželství a není ani spokojený, má vyšší, větší očekávání. Většinou je ten muž spokojený a myslí si, že všechno je v pohodě, všechno je dobré. A manželka je ta, která má vyšší cíly, která očekává více a která by ten vztah nepopsala tak, jak možná ten manžel to vidí. Ale může to být i opačně. A manželství není statické. Je to něco, co se hýbe, co je v pohybu a vždycky někam směřuje. Buď na úroveň výš, nebo i níž. Oboje je možné. Tak nejdřív si teď řekneme ty čtyři úrovně a potom zkusíme je nějak tak popsat a říct si, co můžeme dělat, abychom se dostali dál a co můžeme dělat, abychom se nedostali níž. Tak to první je, když manžele žijou proti sobě. Opravdu proti sobě. To druhé je, když manžele žijou vedle sebe. Je to už trochu lepší, ale to není ideál, když žijou vedle sebe. To třetí potom je, když žijou spolu. Když žijou spolu a člověk říká, co může být ještě lepší. To lepší je opravdu, když jeden žije pro toho druhého. To je čtvrtá úroveň. Tak proti sobě, vedle sebe, spolu a jeden pro druhého. Tak zkusme to trochu popsat, jak to může vypadat i v praxi. Proti sobě. Tak tam už potom není žádná láska a může tam být přímo nenávist. Možná všichni dokonce známe takové vztahy. Doufám, že nežijeme v takovém vztahu. Ale kde se dá opravdu žít, dá říct, ti dva se navzájem nenávidí. Nemají se vůbec rádi. Dělají si sami na schvály. Jeden má za cíl nespříjemnit druhému život. A to není teorie. Opravdu takové manželství existují a je to opravdu velice těžké. A když
se díváme na to, co je napsáno úplně na začátku o manželství, protože manželství je dokonce starší než žíh. Z kohnitivního není starší než žíh, ale manželství ano. A tam je napsáno Genesis 2.18, je řekl Hospodin Bůh, není dobré, aby byl člověk samoten. Učiní mu pomoc, jako jeho protějšek. Ale víte, když člověk žije na té úrovni, že to je proti sobě, potom to ani už neplatí. Potom by bylo lepší, kdyby každý byl sám. Ale už to nejde, protože Bůh je spojil a už nemůžou být sami. Tak už je to jedna nová jednotka. Ale bylo by lepší, kdyby se ani nevzali, když je to proti sobě. Ale teď ta možnost už není. To znamená, že musí pracovat na tom, aby se opravdu dostali dál. Víš, je to těžké to vidět v praxi, kdy jeden opravdu tomu druhému chce škodit. A že to je přímo i cíl. Je to někdy pomsta, někdy možná je to způsob, jak trestat někoho za to, co udělal, nebo přinutit ho k tomu, aby se choval nějak tak jinak, jak to je. V takovém vztahu potom to může být, že manželé spolu ani už nemluví. Vím, jestli to znáte, ani vůbec nekomunikují. A když je něco velice důležitého, co je třeba říct, tak si píšou nějaké vzkazy na papír, aby nikdo už nemluvil s tím druhým. Nebo když tam jsou děti, a to je potom ještě horší, řekni taťkovi, řekni mamce, protože sami ty dva už spolu nemluví. A to je přesně to, co je napsáno 1. Korinským 3.3. Tam je napsáno, neboť jste stále ještě tělesní. Vždyť pokud je mezi vámi žálivost a svá a rozdělený, zdali nejste tělesní a nežijete jen po lidsku. A nějaká manželství tak přesně vypadá. Vzpomínám si na jeden zborový, nebo na grilování společné ve zboru a jeden mladší manželský pár se tam strašně pohádal. Chodili oba dva do zboru, ale teď se tam strašně pohádali a to manželství opravdu už tehdy nebylo dobré. A teď ona naštvaně odjela domů. On ji nechal tak jet a když ona byla pryč, mi řekl, přišel, řekl, počkej, za chvíli se vrátí, protože ona nemá klíče vůbec. Ale neřekl to a nechal ji tak odjet a měl radost z toho, že se potom zase musí vrátit. To je manželství na nejnižší úrovni, kdy jeden je spokojený z toho, když ten druhý trpí, když mu může opravdu ublížit. Víte, žádné manželství, které se uzavřelo dobrovolně, nezačalo na té úrovni. Proč byste si někoho vzal, který je proti vám, kdo vám chce škodit, který vás nenávidí? Proč byste si takového vzal? Žádné manželství, které se uzavřelo dobrovolně, tam nezačalo. Ale nějak časem se možná tam dostali. A teď je třeba s tím něco dělat. V takovém manželství obou můžou jen prohrát. Tam neexistuje vítěz. Protože Bůh řekl, že ty dva spojil k jednomu novému člověku. Jak chce ten člověk vyhrát? Oni můžou jenom společně tu celou bitvu prohrát. Představte si dva zločinci, kteří utečou nějak z vězení. A teď jsou proti sobě. Jsou možná přivázán k sobě pouty a teď proti sobě. A ten jeden střílí tomu druhému do nohy. Tak ublíží sám sobě. Tak nejde to. Potom oba už nemůžou utíkat. A to je manželství. Bůh ty dva spojí. Už neexistuje v tom vztahu, když jeden je proti druhému vítěz a ten, který je poražen, neexistuje. Ale ještě horší než to je, že takové manželství neprezentuje vztah Krista k církvi, ale prezentuje vztah Satana k církvi. Protože Satan je nepřítel církve. A takové manželství reprezentuje opravdu ten vztah,
který má Satan k církvi. Proti církvi. Nenávidí církev. A to je snad to nejhorší, co může být. Když manžele reprezentují svým manželstvím vztah Satana k církvi. Tak co potom s tím? Co s tím? No tak stejné řešení, které existují i pro celé sbory, když spadli na takovou nižší úroveň. Zjevení 2.5. Rozpomeň se, odkud jsi spadl. Učin pokány a začni jednat jako dřív. A víte, když někdo žije na té úrovni a uvědomuje si to, tak ta dobrá zpráva je, že sám bez toho druhého může opustit tu úroveň. Může přestat bojovat proti tomu druhému. Nezávislý, jak ten druhý bude reagovat. Nezávislý. Může s tím opravdu skončit. A k tomu nepotřebuje ani toho druhého. Sám může činit to rozhodnutí. Já už na té úrovni nechci žít. A skončí s tím. A už nebojuje proti svému partnerovi. Tím nezvedneš celé manželství na vyšší úroveň, ale sebe a svůj vztah k Kristu. Vzpomínej se na slib, když možná dokonce žiješ v takovém manželství, které jsi dal při svatbě, o lásce, o úctě, v dobrých i špatných časech, v zdraví i v nemoci. Víte, když jsme dali takový ten slib, tak jsme možná mysleli, že ty špatné časy a to zlo, to přichází zvenku. To může být možná hlad, nebo válka, nebo cokoliv, že zvenku něco útočí na to manželství. Jenomže ty špatné časy v manželství vznikají většinou z toho, že jeden působí tomu druhému ty špatné časy. A možná potom i ten druhý tomu jednomu. Většinou je to uvnitř manželství. A přesto to platí, co jsme slíbili. Úcta a láska v dobrých i v špatných časech. I když ten druhý mi působí ty špatné časy. Když se tvůj partner opravdu stal tvým nepřítelem podle toho, jak se k tobě chová, no potom platí to, co Bible říká o vztahu k nepřátelům. Lukáš 6.27. Ale vám, kteří slyšíte, pravím, milujte své nepřátele. Dobře čiňte těm, kteří vás nenávidí. Žehnějte těm, kteří vás proklínají. Modlete se za ty, kteří vám činí příkoří. Tomu, kdo tě bije do tváře, nastav i druhou. A tomu, kdo ti bere plášť, neodepří ani košili. To je o manželství. Když se ten partner opravdu stál tvým nepřítelem, tím, jak se chová, protože patříte k sobě, tak já můžu tebe, vás, nás jenom prosit, když se někdy ten váš vztah dostane na takovou úroveň, čin z toho pokání a přestan bojovat proti tomu druhému. Opravdu nech to, protože potom se Bůh postaví proti nám. A neexistuje vítěz. 2. Timoteovi 2.13. Smelý, nevěrný, on zůstává věrný, neboť nemůže zapřít sám sebe. To musí platit i pro nás. Ne proto, že ten druhý si to zasloužil, ale protože si to slíbil tomu druhému. A tak, jak Bůh to dodržuje, měli bychom i my. A když máš partnera, který bojuje proti tobě, tak máš příležitost správným chováním sbírat hodně poklady v nebi. Protože tak je to napsáno, že tak můžeme sbírat poklady. Já neříkám, že člověk v manželství musí veškeré útoky a násilí toho druhého vydržet. Vůbec ne, ale nebojovat, neodplácet a nepomstit. Tak zkusme jít trochu dál, protože věřím a doufám, že moc lidí na té úrovni nežije. Ale co to je potom vedle sebe? Co to znamená, když dva manžele žijou vedle sebe? Nejdřív si musíme říct, že ani na té úrovni manželství nezačíná.
Skoro nikdy. Protože proč byste si vzali někoho, kdo nemá zájem o vás a vede potom i po manželství dál svůj život pro sebe? Proč byste si vzali takového člověka? Tak jak to ale vypadá v takovém vztahu, kde ty dva žijou vedle sebe? Tak už je to dobré, že nebojují proti sobě, ale žijou vedle sebe. Každý žije si svůj život. Jak říkám, tak to nezačíná, ale po několika letech je spousta manželství na té úrovni, že si žijou vedle sebe. A ani si to neuvědomovali možná, jak se k tomu dostali. Ale najednou každý si buduje i své vlastní koničky, své vlastní pohledy na věci, potom možná dokonce vlastní okruh přátel, možná dokonce jede sám na dovolenou, možná potom mají dokonce každý svůj vlastní účet a už si sdílí jenom bydlení a děti, dokud ty děti tam jsou. A když potom už tam nejsou, protože jsou starší, potom častokrát takové manželství i skončí. Protože už si nemají co říct, už se vzdálili od sebe, to lidé říkají častokrát dnes jako důvod pro rozvod. Už si nemáme co říct. Už jsme se vzdálili od sebe, už se nemilujeme. Druzí vydrží, protože vědí, že rozvod pro křesťana nepřijde v úvahu a žijou až do konce života vedle sebe. Ale jak prezentují potom ten vztah Krista k církvi? No tak jak to častokrát u křesťanů opravdu je. Říkají, že patří Kristu, ale tak si žijou svůj život. Ale to nechceme prezentovat. To není tak správné. A to, co teď, já žiju teď 37 let v manželství a my jsme už s tolika manželi mluvili, kteří měli problémy. A pořád je to to samé, že když ti manžele žijou vedle sebe, tolikrát je to tak, že ten muž je spokojený. Nic mu nechybí. A ta žena není spokojená. Protože ví, že manželství musí být nějak víc. A častokrát ten manžel právě, když má někoho, kdo mu připraví jídlo, pere prádlo a občas může mít i sex, potom je spokojený. Nic víc moc nepotřebuje. Ani komunikaci a nic víc. A ta žena ví, že tohle není ono. To není to, co si slíbila s manželství. Vnímá potom silný nezájem a lhostejnost u toho druhého. A právem čeká s manželství více. Potom v takovém vztahu opravdu řeší jenom to nejnutnější. Hlavně co s dětmi. Tak o tom ještě mluví. To je ještě nějak tak spojují, ale už skoro nic jiného. A častokrát to potom vede k tomu, že ta žena je nucena činit skoro veškeré rozhodnutí, co se týká rodiny. Proto manžel je spokojený, když má klid. A ona se potom cítí zneužívána a potom trestá možná i manžela. Jak? No tak, když ten manžel nemá zájem o mě během dne, tak já nebudu mít zájem o něho v noci. Tak a tak ho chce nějak, tak možná i trestat. Jenomže to tak nepřispívá k lepšímu manželství. A dokonce 1. Korinským 7 o tom mluví. Muž, ať splní své ženě, čím je povinen. A stejně i žena svému muži. Žena nevládne svým tělem, nýbrž její muž. Podobně ani muž nevládne svým tělem, nýbrž jeho žena. Neodpírejte se navzájem. Leda po vzájemné dohodě na čas, abyste se uvolnili pro modlitbu a ne abyste toho druhého trestali. A opět buďte spolu, aby vás pro vaši nezdrženlivost nepokoušel Satan. Odepřít se jeden druhému jenom posiluje to vedle sebe a přinese další těžkosti do toho vztahu. Víte, my říkáme, že sex patří do manželství. A co tím myslíme? No myslím tím většinou, že veškerý sex mimo manželství je špatný.
Ano, to je pravda, ale to má ještě i druhou stranu, když říkáme, sex patří do manželství. To znamená, že ano, ale i v manželství má být ten sex, protože patří do manželství. A to je pravda, to tam patří. To Bůh tak chtěl. A když nejsou nějaké jiné důvody, vážné důvody, nebo nějaký věk vyšší, tak po 100 let už je to jinak možná. Tak. Ale jinak to platí. Patří do manželství, ano, jenom do manželství, ale do manželství to patří. Tak a není to dobré, když se tak navzájem trestáme nebo zkusíme prosadit něco. Když někdo si musí něco zasloužit nejdřív, co Bůh říká, že to tam má opravdu být. Tak nebuďte spokojení, když žijete vedle sebe. A zkuste pomoct těm, kde to vidíte, že žiju jenom vedle sebe, že každý má svůj život. A když v našem manželství vládne právě lhostejnost a nezájem, potom musíme s tím něco dělat. Tak to nebylo. Jinak bychom nevstoupili do toho manželství a tak to nemůže ani zůstat. Manželství má být obraz něco dokonalého a Kristus má zájem o nás a my ho milujeme. A přesně tohle musí naše manželství ukázat. Ten problém ale teď je, že dostat se o úroveň výš můžete jenom spolu. To už nemůže jeden sám. Jeden sám může opustit tu nejnižší úroveň proti sobě. Ale když jste vedle sebe a chcete se dostat výš na spolu, tak to musíte dělat spolu. To už nemůže dělat jeden opravdu sám. Ale platí. Každý může dělat ten první krok. Vyjádřit upřímný zájem o toho druhého. A skončit s tím, nechat toho druhého jenom tak žít. Filipským 2:4. Nevěnujte pozornost každý jen vlastním zájmům. Nýbrž každý i zájmům těch druhých. I hlavně toho druhého, kterého jste si vzali do manželství za partnera. A dostat se na vyšší úroveň požaduje komunikaci. Správnou komunikaci. Musíte mluvit nejenom o tom, co je nejnutnější. Víte, krátce, když někdy v poradenství mluvíme tak s manželskými páry, tak je to něco, co se pořád opakuje. Tak slyšíme ze strany manželky, on mě už nemiluje. On mě už nemiluje. On nemá zájem, na nic se neptá. Vůbec se na nic neptá. Jak se mi dáří, co by si přála, nebo na nic se neptá. Je spokojený, když má klid. Nechce z toho manželství skoro nic jiného, než jenom klid. Nemá zájem, už mě nemiluje. Pořád dokola to slyšíme od těch žen. Co slyšíme od těch mužů? Já můžu dělat cokoliv, všechno je špatné. Já se můžu snažit a snažit a snažit, nikdy to nestačí. Vždycky má co kritizovat. Nikdy není spokojena se mnou. A tak a obojí je špatné. A vede to k tomu, že potom vedou opravdu ty životy vedle sebe. Je to špirála, pořád víc. On mě miluje mín a mín, a ta žena začne víc a víc kritizovat. A on potom hledá ještě víc klid a zůstane v práci a já nevím, jenom ne domů, kde poslouchám kritiku. Tak 2 rady do takového manželství, tak jako mužům. Zeptejte se. Projevujte opravdový zájem. Kristus má zájem o nás a my chceme mít zájem o toho druhého. My chceme ho milovat a chceme vědět, jak na tom opravdu je. A těm sestrám bych řekl, kritizujte mín. Mín. Tam musí být ještě i něco dobrého na něm. Hledejte to a řekněte mu to, že pořád si vážíte, že je takový nebo takový. Určitě tam důvody jsou. Víte, v tom textu, co jsme četli, Efeským 5:33, tam je napsáno, a tak i každý z vás bez výjimky, ať miluje svou ženu.
To je opak lhostejnosti. Opak nezájmu milovat toho druhého. A potom je tam napsáno, a žena ať má před mužem úctu. A mít úctu je právě opak toho, kritizovat a pohledat toho druhého. A jenom mu říkat, co dělá špatně. Ta Bible je tak aktuální. Pořád to vidíme v praxi. On mě nemiluje, ona mě jenom kritizuje. No a potom vedou ty životy dva vedle sebe. A společně se dostanou výš a jinak už ne. Tak zkusme jít teď už výš na třetí úroveň. Tak spolu. Co to je spolu? A víte, tak když žijete v manželství, tak víte, co to je. Protože tak jste to manželství pravděpodobně začali. Spolu. Proč byste si někoho vzal, který je proti vám, nebo který nemá zájem o vás? Proč? Tak to manželství skoro vždycky začíná spolu. A když ještě nežijete v manželství a hledáte někoho, pravděpodobně to manželství uzavřete teprve, až máte někoho, kdo má zájem o vás, který vás miluje a který vám chce dát i to, co potřebujete v tom manželství. Potom jenom dávajte pozor, aby to nekleslo po několika letech. Abyste se nedostali o úroveň níž a možná ještě níž, ale potom máte jenom jednu úroveň výš. A to by měl být ten cíl. Ale to je právě to krásné, že my začneme skoro vždycky už na té třetí úrovni. Spolu. Kde se navzájem milujeme a které spolu chceme opravdu žít. Kde je tam láska a úcta a tak si to slibujeme i navzájem až do konce života, protože chceme, aby to tak pokračovalo. Spolu znamená jeden nový společný život. Už nejsou dva, ale jeden. Spolu se máme rádi. Jsme rádi spolu. Ten můj partner je můj nejlepší přítel. Lepšího přítele nemám. S ním můžu opravdu mluvit o všem. A ten ideál je, spolu vychováváme ty děti, spolupracujeme, spolu jsme v jednom sboru, spolu máme přátelé, spolu i konečky a máme stejné pohledy na věci. To je ten ideál. To všechno můžeme a měli bychom mít spolu. Zůstane to u toho, že muž nese zodpovědnost za to celé. To neznamená teď, my jsme tak spolu, všechno máme spolu a my si to všechno můžeme mezi sebou vyměnit. Ne, tak to není. Muž nese nadál zodpovědnost a žena mu v tom pomáhá. Že ten pomocník někdy je šikovnější než ten, který dostal ten úkol, to je všude na světě tak. To je i v profesi, v zaměstnání, všude to je tak. Ale nic to nezmění na tom, že ten jeden má to zodpovědnost a ten druhý je ten pomocník. A je to dobré, když máte šikovnějšího pomocníka. Tak buďte za to vděční, ale přesto platí, že muž začne, má zodpovědnost. Když mluvím o spolu, tak myslím, že spolu ve třech. Spolu ve třech. Protože spolu můžou žít i manžele, kteří neznají Krista. A žijou. Jsou i manželství, kde se opravdu tak říct, oni mají pěkné manželství. Oni opravdu žijou spolu, ale spolu ve dvou. A my chceme žít spolu ve třech. Protože to je to, co tady Bůh nám ukazuje. Spolu ve dvou nestačí. Když se díváte na Ananias a Zafíra, například, oni tak žili spolu. Všechno společně plánovali, domluvili, tak, ale není to dobré, protože nežili ve třech. Tak spolu máme plánovat, ano, ale ne bez Boha. Efeským 5.31, to jsme už četli. Proto opustí člověk otce i matku a přilne ke své ženě a budou ti dva jedno tělo. Toto tajemství je veliké, vztahuje se však na Krista a na církev. Ale také jeden každý z vás, ať miluje svou ženu, jako sám sebe a žena, ať se bojí svého muže. Žádné smíšené manželství nemůže ukázat na vztah Krista ke své církvi. Není to možné. Může být svědectvím všehokoliv, ale ne toho vztahu Krista k církvi. Spolu ve třech. A teď moje otázka. Mluvíte spolu ve třech?
mluvíte v tom manželství spolu ve třech. Většinou ti, kteří berou Boha vážně, berou Bibli vážně, tak začínají manželství spolu ve třech. Spolu se modlí. A po několika letech, když jsou problémy, to první, na co se zeptá, modlete se spolu. No tak moc už ne. A tak to je potom jasné. Ale dokud se můžete modlit spolu a všechno předkládat Pánu, tak potom je velká šance to spravit. Modlete se spolu. Tak když ne, tak nejste naplno na té třetí úrovni. Protože spolu je spolu ve třech. S Pánem uprostřed. Tak co může být ještě vyšší než tohle? Může ještě být něco vyššího? Ano, může. Protože na tom, jak jsem řekl, začínáme všichni. A teď, když říkáme, že ta čtvrtá úroveň je, když jeden opravdu žije pro toho druhého. To je to, co dělá Kristus pro nás. On se za nás obětoval. On zemřel za nás. A tohle má manželství také znázornit a ukázat na tohle, kde jeden žije pro toho druhého. A také musíme konstatovat, že na té úrovni žádné manželství nezačíná, kde jeden žije pro druhého. Vy nehledáte si partnera, pro kterého můžete naplno žít. Ne. Tak aspoň, když jsme upřímní, my hledáme někoho pro sebe, který by naplnil můj život, který mi dává to, co mi ještě chybí. Já si slibuji něco z toho manželství. Já nehledám všude někoho, komu můžu naplno sloužit, pro koho můžu zemřít. A tak to je ideál a to neexistuje. Když uzavřeme manželství, tak proto, protože chceme být šťastní sami. Protože sami chceme být naplněni a doufám, že ten druhý nám to i umožňuje. Je to samé s dětmi. Tak potom, až máte děti, můžete je tak milovat, že jste opravdu ochotní se obětovat za ně, opravdu položit svůj život za děti, ale to není ten důvod, proč chcete děti. Když člověk chce děti, chce to pro sebe, protože myslí si, že to mi přinese do manželství, do toho vztahu ještě něco obrovské obohacení a je to biblické a správné. Tak, ale když je máte, potom najednou můžete je tak mít rádi, že jste ochotní všechno dělat pro ně. A to má být i v tom vztahu. Tak nezačíná žádné manželství. Jeden pro druhého. Ale tam se musíme dostat. Zkusme ještě jeden úsek. Kazatel 4.9. Lépe je dvěma než jednomu, neboť mají lepší mzdu za svou námahu. Vždyť jestliže upadnou, jeden pomůže svému druhého stát. Ale běda jednomu, když upadne a nemá druhého, který by mu pomohl vstát. Dva ulehnou, bude jim teplo, ale jak bude teplo jednomu? A jestliže někdo přemůže jednoho, dva před ním neobstojí. A trojitá šnůra se nepřetrhne snadno. Tam je to napsáno, že to je vztah třech osob. Takže Kristus tam má právě být. A je to moc pěkný text, který ukazuje na to, je to dobré spolu. Lépe je dvěma než jednomu. Neboť mají lepší mzdu za svou námahu. Ale teď musíme si říct, že námaha a mzda manželství nejsou rovnoměrně rozloženy. Nejsou. Aspoň ne od začátku až do konce. To není tak, že každý přispěje ve stejné míře z toho manželství a každý má stejný užitek z toho manželství. Protože manželství nemá ukazovat na spravedlivost a na vyváženost, ale na vztah Krista k církvi a to je o obětavosti a ne o spravedlnosti. A častokrát možná jeden říká, to není spravedlivé, že já dělám to a to a to a ten druhý, co dělá on vůbec. Ten vztah není o spravedlnosti, o vyváženosti, ale o obětavosti.
skoro nikdy to není tak, že oba dva přispějí na celou dobu manželství stejně a mají stejný užitek z toho. Ani to tak nemá být. Ani není to cíl, aby se vždycky scházeli uprostřed. Není to vůbec cíl. Jeden může vážně onemocnit nebo mít dopravní nehodu a potom potřebuje péči až do konce života. A málo přinese už. Málo mzdu, odměnu pro toho druhého. A ta námaha už je možná hlavně na tom druhém. Ale takový vztah může ukázat právě ten vztah Krista k církvi. Nejvíc takový vztah. A můžete se to v průběhu času opravdu měnit. A může to být tak daleko, že se dá opravdu říct, že ten jeden žije už jenom pro toho druhého. Víte, když potom většinou ve větším věku jeden má Alzheimer a už ani neví, jak se jmenuje ten druhý, tak už potom moc nepřinese do toho manželství pro toho druhého. A ten druhý má možná skoro veškerou námahu. Tak a ten druhý má veškerý užitek z toho. Ale to je vztah Krista k církvi. Co má Kristus z církve? My jsme ti, kteří máme jako církev něco z toho vztahu. A Kristus je ten, který se obětuje. A na to právě naše manželství má ukazovat. A je to pěkné, když potom to je vidět. Většinou to není tak od začátku v manželství, ale přijde to. Vždycky. Že to potom už není vůbec vyrovnané. A tohle je nejsilnější obraz na Krista a církev. Matouš 19.5. Proto člověk opustí otce i matku a přilne ke své ženě a ty dva budou jedno tělo. Potom se teprve ukazuje, jestli to je jedno tělo. Kde jeden utrpí a potom trpí celé tělo. Já zkusím to ještě ke konci nějak tak znázornit. Tak já mám, jak většina z nás, dvě ruce. Já mám jednu šikovnu, to je ta pravá u mě, a ta levá je trochu nešikovná. Tak, ale už nějak fungují. Skoro 60 let nějak dohromady. A nějak to funguje. Když pracuji, většinou pracuje ta pravá. A ta levá nějak tak pomáhá. Ale hlavní námaha má vždycky ta pravá. A když je rychle něco dělat, většinou do konce je to tak, že ta pravá to už udělala, než ta levá si vůbec všimla, že je třeba něco dělat. Ta pravá už s tím je hotová. A ta pravá se ještě nikdy nestěžovala na tu levou. Nikdy neřekla, teď si ty na řadě, tak ukaž, co je v sobě. Ne, neřekla. Ale slouží a dělá. Tak která ruka chcete být? Pravá? Nebo ta levá? Víte, ale ta pravá nemůže sám. Když pracuji, vždycky potřebuje tu levou. Když je třeba zatluct hřebík do zdi, do dřeva nebo kamkoliv, ta levá tam musí být. A držet hřebík. A víte, kolikrát už ta pravá netrefila hřebík, ale trefila tu levou ruku. A ta levá ještě nikdy neřekla, tak konec, už si to dělej sama. Pořád slouží dál. Většinou bych vám mohl ukázat, jak to je. Teď právě ne, ale většinou to můžu přímo ukázat. Teď právě to funguje. Prava trefila nějakou dobu. Tak, ale tak to je. Neobejde se bez té levé. A ta levá častokrát trpí pod pravou. Přesto spolupracuje ještě. Víte, a potom po práci je třeba čistit si ruce. A jak to vypadá? Ta pravá je většinou úplně špinavá a ta levá jen trochu. A teď má ta levá nešikovna čistit tu pravou úplně špinavou. A potřebuje na to hodně dlouho. A ta pravá, ta šikovna, tak to má za chvíli tu levou očištěnou. Tam není moc práce. Ale pořád ta leva to dělá, i když to trvá dlouho. To je, vůbec to není vyrovnaný vztah mezi těmi rukama, ale žádná se nestěžuje. A už 60 let skoro pracuje spolu.
A my máme právě to tělo jako ukazatel, jak to má fungovat v církvi, ale i v manželství. Tak to má být. A Bůh určuje, která je ta levá a která je ta pravá. Tak a když máte tu levou takovou, jak ta pravá, že můžete s tou jednou nebo s tou druhou, tak to je pěkné. Ale to nemůžeme předpokládat. Tak víte, Bible nám říká, když jeden dá druhému jenom sklinku vody, že dostane na to, za to odměnu na věčnosti. Kolik příležitostí poskytuje manželství sbírat poklady v nebi? Kolik příležitostí? K tomu ani nepotřebujete už nikoho dalšího. Jenom toho partnera a můžete sbírat poklady, že tam bude opravdu hodně. Tak žít na úrovni spolu můžou manželé jen společně, jsme řekli, sám to nejde, ale dostat se na nejvyšší úroveň, kde jeden žije pro druhého, to je zase rozhodnutí každého jednotlivce zvlášť. Proto zase nepotřebujete toho druhého. Sami můžete rozhodnout, já chci žít pro toho druhého. A ten druhý nemusí vůbec nic rozhodnout. A vy teď budete žít pro něho. A to je obraz toho, jak Kristus žije i pro církev, jak se obětuje, jak miluje a jak pečuje podle toho textu. Tak abych to už teď ukončil, tak jenom bych to krátce ještě shrnul. Vy byste žili proti sobě, tak vás prosím, skončte s tím. Už to nedělejte. Přestaňte bojovat proti tomu druhému. Toho druhého máte, abyste mu sloužili, abychom sbírali, abyste mohli sbírat poklady v nebi, a ne, abyste mu ublížili. A já vám řeknu, že to také znám. Někdy je nějaká hádka. Jsem měl s manželkou v roce 84. Tak. I potom ještě. Ale člověk přemýšlí na jedno, co může říct, aby tomu druhému ublížil. Já nevím, jestli to znáte, já to znám. A potom Duch Svatý vám říká, a to slyšíte skoro nahlas v místnosti, neříkej to, nedělej to. Tak a já si vzpomínám právě na tu jednu příležitost, kde jsem to stejně řekl. A potom Bůh řekl, tak teď ti nezbyde nic jiného, než tam jít a omluvit se a činit z toho pokání. Tak to není tak, že jsme žili na tom, ale já to také znám, co to znamená, když člověk přemýšlí o tom, co teď může říct, aby trestal toho druhého. A z toho můžeme jenom činit hluboké pokání. Tak když někdy přichází takové myšlenky, čiňte z toho pokání a přestaňte bojovat proti tomu druhému. A když žijete vedle sebe, zkuste přemýšlet, jestli nemůžete projevit větší zájem tomu druhému. A jestli nemůžete ubrat v kritici. Můžete si vážit toho druhého a jemu to i říct, co si vážíte, za co si ho vážíte. Tak projevit zájem a přestat kritizovat, když žijete vedle sebe. A když žijete spolu a říkáte, naše manželství je dobré, tak se vás přesto ptám, opravdu žijete spolu ve třech? Mluvíte ve třech, modlete se za děti, pustit Boha více do toho vztahu. Já můžu jenom říct, modlete se. Možná, že dříve to byla samozřejmost, že věřící manželé se modlili, ale není to už. Není to. Můžu vám to říct, že věřící manželé, jestli to je kazatel, jestli to je starší zboru, tak často se nemodlí spolu. A takový vztah také není to, co má být. A nemůže ukazovat na ten vztah Krista k církvi. Mluvte spolu s Kristem o všem. A potom zkuste se dostat ještě víc. Kde jeden opravdu žije pro toho druhého. To je nejsilnější obraz spojený Krista s církví. Největší možnost sbírat poklady v nebi. Já se ještě pomodlím. Pane Ježíši, ty jsi naším příkladem, jedinečným příkladem. My vidíme v tom, jak ty ses obětoval za církev. Jak
My máme všechno z tebe a ty máš málo z nás. Možná nic. My vidíme, že i když my nejsme věrní, že ty zůstaneš věrný. A veškeré zaslíbené a veškeré slib platí. A my chceme, aby to bylo i v našich rodinách, v našich manželstvích tak, aby sliby platili. To, co jsme jednou řekli, k čemu jsme se jednou zavazali, to má platit, to má být vidět. A je to naším přáním, naší touhou, aby naše manželství opravdu reprezentovalo tvůj vztah k nám, k církvi. A prosíme, abys nám k tomu dal milost. Abychom žili spolu, ve třech, s tebou, a abychom žili i jeden pro druhého, abychom mu sloužili. Abychom nechtěli spravedlnost, ale abychom chtěli opravdu od sebe obětavost. Tak ti děkujeme za ty texty, které máme o tom a prosíme o sílu, abychom to i dokázali žít. Amen.